Čauko diváci, vítá vás Blumuneo a se mnou je tu Isi. Čau. Tak, Isi, pověz nám něco o tomhle serveru. Jo tak, za tebe někdo hrál, nějaký debil. Nedával mi do piči a debila. Tady je spawner a když vyjdete Všechno jsem to vypípal, jo? Jo. Když šlapnete, tak jste ze spawnu. Tam už se zabít můžete. A tady vám, když už se budete praštit, tak vám to ubere víc života, než má normálně. Tak jo. Tak, jdeme. Jinak je tu se mnou ještě nějaký hráč, prostě sem přijde, tak to je Dominik. Vrako. Vrako. Takový debilní skin. OK. To je můj lepší. Pojď, Dando. Jo? Jak ti mám říkat, Dando nebo Isi? Isi. Tak Isi. Isíku, pisíku. Hej, ten skeleton se skrývá, aby neschořel nad sluníčkem. Dando, a kdo tady hrál? Ten Call of Duty, jako jsem já? Jo. A co uděláš, když ti řeknu, že jsem to byl já? Ty jsi to byl. No. A kdybych to byl? Tak nevím. Pojďme ho vygrýfovat. Nejde, má resku. A můžeš se dovnitř. No, dovnitř se může, ale nerozbiješ nic. No to je kruhle. A není uzamčená, nemůžu ani tam. Já se potřebuji zabít, Proč? protože mám málo hungru. Já poradím. Možná, že doufám, že tady dojde teleporty. Víte, když se A jo, funguje. jo. Ježiši, a doznej Zagreb. Takový trapný. To je Dominik. Zagreb. Jak jinak? On je to prý podobný člověk, akorát, že má červené triko. A usmívá se. Tak jo. Jdem na dřevo. Ty Gáňo, rozeberem všechno. Tak jo, hrám tady jen my dva. A jo, se Dominik nehraje. Protože mu tam žádný s tím nejde. Hele, koukej, kolik tady toho. Tak. Je, tamhle prasátko. Cíky. Vypadlo z něj jen jedno maso. Tak. Já jdu kopat, jo? Ty budeš schánět potravu. Hej. Ale málo toho. Hej, a dost. Jestli se teďka odpojí, tak já jsem nehrál, mu řekni. S kým? S Dominikem. A rozejvo neměj. Tak. Kde jsi? Já jsem vytvořil crafting a ještě jsem vytvořil tyčky. Na meč. Danieli, No, říkám ti, že já jdu kopat, ne ty. je, tak se. Nic nepiš. Jo. Dej mi ten krafťák a ty tyčky, já jdu na cobblestone. A já chci meč. Dělej, já ti udělám kameny rovnou. Ale bubu nějaký. Jaký bubu ti jméno. Stejně se bude určitě retardovaný. Jo, potrava. Dando, přijdete zítra pro mě. Jo. Ale dostal jsem jablíčko. A tady je prasátko. Se rádo pobavilo. Tak já ti už udělám meč. Kameny. Z toho prasete vyjdlo 3 masa.
Jo, jinak vítám vás u nové série multiplayer dobrodružství ze serveru Survival. Ano. Chceš jíst? Ne, no, No. ne, nechci, dobrý. Tak. Mám nazbírat milionů na postel. Všechno se hodí. Wow. Všechno berem dom. Já bych řekl ment, ale já chci být originální. To trvá. Je málo potravy. Kdo to je? Gugu 5. Když ty vidíš Google 5, ukáž. Hele, dej mi meč. Já ho zabiju. Já chci vidět taky. Že na ní port dáš. Ne, on na mě. Ježiši, on v diamantovém. Do prčic. Ale on má diamantové brnění, takže bych se na něj nezačínal. Natáčíme. Ježiši, ono má enchantment. Pozdrav do videa. Natáčíme, pozdrav. Tak jo, tak jdeme. Jako se žije. No. Dobré. Natáčíme, pozdrav do videa. Zdravím, jak se jmenuješ? Zdravím Gugu, zdravím Gugu 5. Zdravím do videa. Napíše zdravím do videa. Díky. Tak, ok. Ježiš, já vyhodím kuře místo pírka. Aký je váš YouTube kanál? Blue Neo LP. No. Asi On teď chce čtvrtý video. On snad chce natáčet s námi, nebo co? A já mu nedám subscribe, já mu nedám subscribe. Ještě tady. Au! Jo, to bylo skvělé. Oh my god, Dominiku vypadni. Dominiku, stejně ti tam nepůjde, Kuba to taky zkoušel. Hej, a jestli to je Dominik, tak já mu normálně... Jo, byl. Dominiku, řekni mu, že je to blbec. Dominiku, jsi blbec. A to, že mu tady jde ještě matko. Jako já nebudu jo... Hej, matko. Jako by bylo ničí. Hej, kde jsi? Tady za tebou. Jo. Ježiši, moc se na ní někdo volá matko. Jsi maso. Já ne, dobrý. Takže se může nechat pro sebe. Takže bude říkat, že jsem lakovec. Please, nedá mi někdo jedno vejce. Máš? Ne. Ježiši, Daniel 0 Daniel. To je můj skin. Dando. No jo. Pojď, kde seš? Tady je za tebou. Pardon, jsi. Stejně mu nepůjde se vsadit. On se odpojí. Jo, odpojil. Já to věděl. Hej, kolik ještě skinu tam vůbec bude zkoušet? Prdele. Píp. Fuj. Co? To mám jít lípovat. To Ježiši, on zbere hordy. Kam jsem to je partner? Ježiši, moc si to nastalo, že to tragické, vidíte.
Ale jo. Jdem pryč. Ostatně se tady jsem vypal. Ještě 2 snad. Já tohle poslední stek. Ty máš ten crafting table? Ne. Já jsem tam uměl nechal. Je. Stejně máš. No teď už jo, teď jsem tady našel jeden. Kdo vymění 5 vajce za 1 dia. No tak 5 vajec za 1 dia. Ty máš 5 vajec. Nebo lžeš. Já mu řeknu, ať mi dá první dia. Ne, nebudem kecat. A ty budou ale tady pořád někdo na mě ne. A to se ty hodný. Hej, kdo je to matko? Buď žena nebo chlap? Ježiši, on je za námi. Matko. Hej, on dolejza. Tady, dole. Hej, on tady za námi dolejza Gugu. Hej, Gugu. Matko. Víčku. Gugi. Gugičko. Ty voláš na matku. Na YouTube jsem tam nenašel. Máš jiný skin? Já vím, já jsem si udělal jiný. Ale napiš na YouTube Dark Pack app.1. Ale já píšu YouTube Dark epizoda. Video a dozvím. Matko, jestli nás teď slyšíš, zdravím tě. No každopádně já už bych to dnešnímu dílu ukončil, protože natáčíme 12 minut, takže stejně to budu dělat jen 15 minutový. Ale jseš kluk nebo holka. No každopádně to budu řešit za videem. Takže mějte se lidičky. Doufám, že se vám první díl líbil. Čím je to kluk? Od kde je holčičí jméno kluk? Ježiši, oni chtějí s námi. A to bude dnešnímu dílu konec a ukončuji. Konec. Čau. Ukončuji. No já, a oni nejdřív to jako pozdraví diváky, nebo uvíte, nebo já nevím, jak to říct. Pověďte. Ale omlouváme se lidičky, ale server vám do popisu dávat nebudeme. Pojďte, kdy najdete pevninu. OK. Máš mi ten meč. Takže to by dnešnímu videu bylo všechno, natáčíme 15 minut a čauko. Čau. Ahoj.